Vítejte u mého dalšího videa. Dneska jsme se rozhodli, že z Akty natočíme rozesmívací video. Pojď, Akty. Čau. No, protože si vezmeme do huby vodu a budeme se nějak rozesmívat. A do toho jako první vyplivne, tak prohrál. A budeme mít každá, protože jsou 2 kola. No, a když to bude nerozhodně, tak dáme ještě 3. Tak. Tak já jdu pro Tak vodu. jdem pro vodu a... Je to šťáva, jo? Ne, to je ocet. Ne. Děláme srandu. Káčo, já už se směju. Chceš se vysprchovat? Vysprchujeme jít kužeho. Pojďte napít. Ne. Pojď sem. Už nemůžu. Jo, ještě vlastně jedno kolo, veď. Štěpána. Co? Štěpána. Štěpána. Když jste vidět do toho Štěpána, což vidět nebudete, tak to je jedna taková holka, která nosí vytažený tepláky až u krku, víte. Totiž pěkná kráva. My se s vámi loučíme a čusák.